tady viděl první řada, že tleskáte, že se na nás usmíváte, jste skvělí. My jsme kapela Bůhví, kapela Party Leader zároveň. Vy nás tady znáte jako kapelu Bůhví. Do té nám chybí jeden člen. Ten tady mezi vámi někde je. Jo, tamhle vidím ho. A možná, není to úplně jistý, jo, ale když ho vytleskáte úplně na maximum, tak s náma potom dá nějakou bečku. Počkej, on už je tady. Hele, jsou tady nějací fanoušci Bůhví? Ahoj, hostivice!